Co se stalo? Ani se neptejte. Sarjoškovi utekla stříbrná liška. Ale jdi, a co dělal? Chlubil se pořád, že už je úplně ochočená a že mu přivykla a když ji pustil z řemínku, sebrala se a utekla mu do lesa. A ty se z toho raduješ. Dobrý den, stříčku Ignáce. Zdrav, Sarjožo. Stříčku Ignáce, stala se mi nepříjemná věc. Už jsem slyšel. Učte mi, prosím vás, loveckou příručku. Jsou tam stopy zvěře. Na černé stezce je, kamaráde, stopa špatně vidět. Na černé stezce? To je takový náš lovecký výraz. Stopa je dobře vidět na sněhu, rozumíš? Aha. Jeňko, řekl jsem stříčkovi Ignátovi, že utekla Milka. Žalobníku. Jen počkej, až půjdeme Milku hledat, nevezmeme tě sebou. To je toho. Taky budu hledat sám, no. Jen si hledej. Uvidíme, co najdeš. A vy myslíte, že ji najdete? Řekni, jak ji budete hledat. A jak ty? To je moje tajemství.